před kamerou klubové televize útočí k motoru Daniel Voženílek. Dané, po nějaké době jste opět v Budějovicích, utkání se rozhodlo až v nájezdech, tak jaký to byl návrat? No tak já jsem byl rád, že jsem vlastně se dneska sešel s klukama na rozbruslení a byla jako docela dobrá nálada v šatně, takže za to jsem byl rád, no a ten západ byl takový hodně obojovaný, ale tam vlastně to, jsem měl nějaký to druhý střídání, mi tam přeskočil puk, tak to jsem si říkal, si hodím do řeky tu výstroj, protože jsem si říkal, že to není dobrý. A potom si myslím, že to fakt byl takový obojovaný zápas, protože víme, že ten Zlín, ten už vlastně hraje prostě o všechno, každý zápas. A jsme rádi, že jsme zvládli aspoň za dva body. Více než měsíc jste strávil v pražské Spartě. Jak své hostování hodnotíte vlastně v hlavním městě? Jo, tak bylo to zase něco novýho. Ta Sparta je taková jako specifická. To prostředí tam je trošku jiný, to jako vedení, trenéři a určitě zajímavá zkušenost. Ve druhé třetině jste tam zakončoval po přihrávce Josefa Koláčka, kde jste nedotlačil puk do brány. Co tomu chybělo? No tak to bylo v přesilovce, on nějak, mě to dával jako dobře koleso, ale mě to prostě, bylo to rychlý a šlo to kousek vedle tyče, no, tak už to mám tuhle sezonu, že prostě to v té bráně neskončí, ale tak jsem rád za tu výhru. Skorovali jsme v přesilovce, jednu jsme měli dokonce 4-minutovou, kde jsme i přes delší pobyt nevstřelili gól, tak co bylo příčinou? No tak já si myslím, že prostě to byly tyhle dvě šance, že já jsem tam měl prázdnou bránu, potom vlastně Guli trefil tyčku, potom tam byla ještě nějaká šance a občas se to sejde, že prostě v tom zakončení, že tam nespadlo, ale nějaký příležitosti jsme si vytvořili a musíme na to navázat příště. Zlín vyhrál dva poslední zápasy a bojuje o všechno. Dá se říct, že vás něčím překvapil? Tak ani nepřekvapil, my víme, že tak samozřejmě po každým je trošku jiný tým, protože přivádějí hráče, snaží se s tím něco dělat a víme, že ty poslední zápasy jako fakt bojovali a očividně nic nezdává ještě a dneska to bylo vidět, že to byl takový urputný zápas, pro diváky to asi nebyl moc jako hezký a my jsme se trošku jako přizpůsobili, si myslím, ale v té třetí třetině prostě jsme pracovali furt až do konce a myslím si, že díky té naší kvalitě se to překopilo na naší stranu. Po druhé třetině jsme prohrávali 2-1, tak co proběhlo v kabině před tou třetí 20-minutovkou? No takže musíme pokračovat jako v nějakém tlaku a ještě tam byla přesilovka 2-minutová na začátku, takže to se probíhalo všetně a prostě snažit se o to zakončení, no a zaplať pán Bůh, tam ten jeden gol spadnul a mohli jsme to rozhodnout na jezdech. Po vyrovnání na 2-2 nás ale Zlín vlastně zavřel v pásmu, tak strachovali jste se o výsledek? Jo, tak tam to byla taková nervózní pasáž, protože oni asi to vypadalo, že ten jako bot určitě s ním nejsou spokojený po tom vývoji toho zápasu a víme, že oni fakt jako jsou ve špatné situaci, takže všechno seděli na útok a tak to bývá, no, když jeden tým jako útočí a ten druhý tým se to trošku musí bránit. No. Před koncem utkání jste si tam něco vyřizoval s Bedřichem Klerem, tam se jednalo o ten zákrok na Romana Vráblíka za bránou? Jo, tak já jsem to neviděl, já jsem viděl jenom, jak Roman leží na ledě a když jsem viděl, že to byl Keller, tak jsem tam jako za ním jel, ale byly 2 minuty do konce, takže to bylo spíš takový jako jenom řečmo něco takové. V pátek jedete do Olomouce, kdy už jsme v této sezóně jednou vyhráli, tak co bude klíč k úspěchu? No tak znovu, že je to, nechci říkat podobný tým, ale víme, že mají jako velký hráče silný a hodně urputný, ty souboje jsou a myslím, že zase budou rozhodovat ty detaily, jak je to, furt se to vlastně jako omílá dokola, ale je to prostě pravda, že ty detaily budou jako rozhodovat, no, jak ty přesilovky, oslabení a samozřejmě naše hra. Co říkáte na tu dobročinnou akci o kapku lepší hokej? Tak určitě to je vždycky skvělý, když se pořádá nějaká takhle akce, že můžeme přispět na jako dobrý věci a už to několikátý rok a očividně to má úspěch a pokračuje se v tom. Takže za to jsme rádi pokaždé, když je taková příležitost pomoct. Přece jen ten hokej. Hokej je furt hokej a jsou důležitější věci na světě než ten hokej. Tak díky, ať se daří.